Sever proti jihu, Unie proti konfederaci. Krátce po revoluci se severní kolonie vydali směrem k osvobození otroků, což bylo počátkem jasně viditelného rozporu mezi severem a jihem. Zrušení otroctví proti snaze o jeho zachování. V roku 1860 hrozilo, že americký experiment skončí explozí v podobě krvavé občanské války. Dějiny otrokářství v USA. V úterý ve 20 hodin na CS History.